tebe, ale který jdou a konají ve jménu Ježíše. Amen. Takže dneska na úvod bych řekla, že dneska úplně není slovo pro začátečníky, ale to, což vy většinou tady nejste. Chtěla bych začít tím, co už jsme hodněkrát četli a hodněkrát slyšeli. Začneme u Matouše 4, 18 až 22. Když se procházel podél Galilejského moře, mimochodem velké moře, krásné moře. Jezero. Je to jezero, ale oni fakt tomu říkají moře, protože to jezero má vlny. A opravdu vypadá jako moře, i když není slaný. Jsem v něm byla až po kolena, že jo? Daniel ví, Jedlička ví. Ale je fakt jako krásný. Fakt ten břeh, jako, ale je tak obrovské, že opravdu chápu, když je napsáno, že třeba na loďce někam proplouvali a že byly ty vlny, tak opravdu říkali ty mnichové, co tam byly, že ty vlny opravdu jako dosahují prostě obrovských těch, je to asi tím vítrem, jak je to mezi horama, nebo já nevím, ale fakt vypadá jako moře, ale není slaný. Když se procházel podél Galilejského moře, uviděl dva bratry, Šimona zvaného Petr a jeho bratra Ondřeje, jak do moře vrhají kruhovou síť. Byli totiž rybaři. Řekl jim, pojďte za mnou a učiním z vás rybaře lidí. A oni i hned opustili sítě a následovali ho. Tady bych se chtěla na chvilku zastavit. Takže Ježíš, když se procházel podél Galilejského moře, nepřišel a neřekl, Šimone Petře, kdyby si byl tak laskavý a ráčel si následovat mě, kdyby si zrovna měl čas, kdyby se ti velice chtělo, prosím, tohle Ježíš neřekl. Ježíš řekl, pojďte za mnou a učiním z vás rybaře lidí. Uvědom si, jak Ježíš prostě jednal s učedníky. On k nim neměl přístup, jakože račte, pane, prosím. On jednal v lásce, ale on je volal jasně a konkrétně. Stejně, jak volá každýho z nás. Ježíš nepřichází a neříká, Dianko, prosím tě, víš, abych tady potřeboval dát malou prácičku, kdyby se ti to zrovna hodilo, jestli by si byla ochotná, jestli zrovna nemáš debku, jestli zrovna Dianko, prostě tě nebolí bříško. Dneska, ani včera se mě Duch Svatý neptal, jestli jsem unavená, jestli prostě jsem v pohodě, teď to nemyslím, že je bezcitný. Ale jenom chci na to poukázat, já jsem včera večer fakt nemohla usnout, tak jsem byla unavená. A já jsem fakt přemýšlela, dneska jsem to říkala pastorovi, já jsem fakt přemýšlela, že napíšu, že nepřijedu, že jsem prostě unavená, že mám toho dost, prostě, že nejsem ready, že fakt mi nebylo dobře, za den jsem včera zvracela dvakrát, prostě fakt něco, prostě víš, jak byly stresy, nervy, já nevím, jak jsem furt někde pobíhala, furt něco řešila, do 3 do rána jsem ještě řešila cestu Juana do Ostravy, Zoeho do Žiliny, překladatelku, prostě úplně toho bylo fakt až na to. A víte, co mi řekl Duch Svatý? Já jsem tě ale povolal a prostě já tě posilním. Chápeš? Můžeme si myslet, to je ale bezcitný, to je ale zlobný Ježíš, který Dianu donutil prostě ráno vstát a jet a prostě když je unavená, tak. A teď ale zajímavé je to, že dneska mám pocit, že jsem se vyspala normálně, jako kdybych spala 14 hodin. A já jsem po cestě sem, prostě jsme volali s pastorem a já říkám, já to nechápu, já normálně cítím takovej příliv energie prostě, ale nadpřirozený, protože jsem ráno vstala nevím v kolik, ale prostě já jsem za 25 minut už byla u auta, už nastartovaná. Říkám, jak je to možný prostě, já běžně takhle vůbec se rychle prostě nedávám dokupy. A prostě to je to pomazání, co ti dá tu sílu, co ti dá prostě to, když ty se rozhodneš následovat Pána. A tak Ježíš přichází i dneska ke křesťanům a říká, pojď za mnou, učiním z vás rybaře lidí. A křesťani, lidi, my místo toho, aby jsme i hned opustili sítě a následovali ho,
My mu začínáme dávat podmínky a začínáme vlastně si omlouvat to, proč to vlastně neděláme. My si myslíme, že Ježíš nás povolává, aby jsme byli pastory, aby jsme byli evangelisty, aby jsme chodili do církve, aby jsme byli křesťani, ale Ježíš nás povolává k jedné jediné hlavní věci, aby jsme ho následovali. Jak bude probíhat to následování, už je jiná věc. Ale on nás nepovolává k tomu, aby jsme prostě byli křesťani, kteří neustále hledají výmluvy, proč ne a tohle, teď mám zrovna podnikání, teď mám zrovna práci, teď mám zrovna školu, teď mám zrovna kámoše, teď mám kámošku, teď mám přítele, přítelkyni, vnuka, vnučku, teď mám rodiče, teď mám psa, teď jsem unavený, teď je mi blbě, teď zvracím a teď neříkám, že je necitlivý a že mu nezáleží na nás. Ale my se chováme tak, jako kdyby tohle všechno bylo mnohem důležitější než samotný Ježíš. My dáváme strašně moc energie do všech tady těch věcí, jsme schopni to řešit, jsme schopni to zkoumat, jsme schopni do toho se dostávat, jsme schopni prostě dušičkovat se, my jsme schopni srdíčkovat se, jsme schopni se v sobě hrabat, trápit se, dělat cokoliv, kromě toho, abychom následovali Ježíše. Ježíš neřekl, hele Šimone, nejdřív dej dokupy svůj život. Nejdřív, prosím tě, najdi si manželku, pak začni podnikat, pak poroďte děti, potom, prosím tě, důležitý, jo, Šimone Petre. Takže potom, prosím tě, musím uzdravit nejdřív všechny tvoje trápení, potom budeš studovat Bibli 3 roky, potom půjdeš na univerzitu, potom půjdeš a až potom mě budeš následovat. On prostě přišel a řekl, pojďte za mnou a učiním z vás rybaře lidí. On je vzal k sobě, aby se učili. Učili se všemu. Učili si jeho krokům, učili se tomu, co dělá, učili se tomu, co říká, protože on je nepovolal hned, aby se stali pastory sboru, aby se stali evangelisty, on je povolal za sebou. A tak povolává i nás za sebou. Bezpodmínečně a očekává. A on hledá lidi, kteří půjdou za ním a prostě opustí všechno a půjdou za ním. On nehledá lidi, kteří řeknou, jo pane, tak já mám tenhle talent, tak já ti ho teda dám. Prostě. On to nehledá, on to nevyhledává. On hledá ochotné srdce, které všechno opustí a půjde za ním. Teď vás opět ráda to říkám, neagituju, abyste opustili rodiny, manželky, práce, školy a prostě všechno, ale ten postoj toho srdce, že prostě pane, jsem ready tě následovat, ať se děje, co se děje. Není to o službě. Teď poslouchejte mě. Není to o tom, čím víc sloužím, tím víc ho následuju. Následovat Ježíše vůbec neznamená být ve službě jako já od rána do večera a nic jiného nevidět, chápeš? Následovat Ježíše a dát mu svoje srdce znamená dělat to, co on po mně chce právě teď, právě teraz, právě v tuhle chvíli, v tomhle okamžiku. Chápeš? A když budeme číst dál, 20. verš, oni hned opustili sítě a následovali ho. A když odtamtud poodešel, uviděl jiné 2 bratry, Jakuba, syna Zebedeova a jeho bratra Jana, jak v lodi se svým otcem Zebedem spravují sítě. I povolal je. Oni i hned opustili loď i svého otce a následovali ho. Chápeš? Oni neřekli, tati, a ty půjdeš taky? Oni neřekli prostě, a půjdeš s náma? Tati, ale teď to je rabi, který nás povolává, pojď taky. Oni prostě uviděli a začali ho následovat. Ježíš ví, koho povolává. On prostě povolává a je na nás to rozhodnutí prostě udělat a prostě Někdy rodina ti někdy bude překážet a bude říkat, ne, prosím tě, tohle prostě nejde, tohle nedělej, takhle to ne, tohle prostě ty. Někdy si Satan použije ty nejbližší, aby tě zastavil. Ale naší úlohou jako církve i jako křesťana jako takovýho není sloužit, ale je následovat. A to je rozdíl. Proto spoustu služebníků vyhoří, spadne, přestane, prostě ďábel je úplně dostane, roztrhá, začne je zadupávat, žádná autorita, žádný nic a stanou se z nich, víte co? Já tomu říkám prostě takový katolicko-pravoslavní služebníci, jo? V mým podání. Proč? Protože to jsou prostě lidi, kteří něco dělají, ale už nenásledují Ježíše. Dělají to jenom z té setrvačnosti. Jenom z té setrvačnosti, že prostě
tak přijdu do sboru a musím připravit, já nevím, dejme tomu například, představme si Prahu, přijdu do sboru a nevím, a jdu chválit. Ale jdu chválit jak? Jdu chválit tak, že odspívám si tu písničku, haleluja, sláva Bohu, a jdu prostě pryč, protože už dám ček. Ale to není následování. To neruší, že nemáš být ve službě. Ale to není následování Pána. Následování Pána je úplně v něčem jiným. Následování Pána není v tom, abychom prostě byli v nějaké službě a teď se sedřeli a teď se totálně zničili a teď se totálně dostali prostě do toho, že ďábel nás takhle vezme, zmačká a řekne ha, a mám dalšího služebníka. Protože se to snaží udělat. Protože prostě se snaží, aby i ta služba se stala naším Bohem místo Ježíše. Ale my nemáme nasledovat službu. Chápeš? Já nenásleduju církev. Já následuji Ježíše. A to, že Ježíš mi dal jako autoritu Petra Kubu a že následuju tu vizi, tak ale já stejně nenásleduju člověka jako takovýho, jestli mi rozumíš. Já následuju to pomazání, které dal mu Bůh. Protože moje následování je stejně na Ježíše. Ale to nejde v rozporu s tím, že jsem následovníkem nebo sloužím pod autoritou Petra Kuby. Chápeš? Duchovní. To prostě ale nedělá ze mě, to ze mě dělá učedníka třeba Petra Kuby. Chápeš? Ale prostě zároveň učedníka Ježíše, protože Petr Kuba má to pomazání od Ježíše. Rozumíš tomu, jo? Amen. Prostě a není tomu jinak. Když se podíváme na Lukáše 5. kapitolu 3., 4., 5., 10. verš, jak povolával další? Jak povolával prostě učedníky, ne, Jan 1. kapitola 43, promiň. Jak povolával Filipa a Natanaela. Ježíš mu říká, viděl jsem tě dříve, než tě Filip zavolal, když jsi byl pod fikovníkem. On totiž zavolal Filipa a ten šel zavolat Natanaela. Vidíš věci než toto. A řekl mu, amen, amen, pravím vám, od nynějška uvidíte nebe otevřené a boží anděli vystupovat a sestupovat si na člověka. Oni prostě ani se neptali, oni prostě neřekli, no počkej, a kolik si máme vzít sebou peněz, a kolik máme tohleto. Prostě učedník je ten, který se rozhodne následovat svého učitele. A co dělá učitel a učedník? Učitel učí, učedník se učí od učitele. Jakým způsobem? Učitel nejenom slovy učí, ale i svým příkladem. On jde příkladem, ale co je velice zajímavý, jakýkoliv z učedníků mohl kdykoliv dobrovolně skončit a odejít. Kdykoliv, kdokoliv mohl dobrovolně říct, hele, rabi, hele, Jesus, já si to nějak rozmyslel prostě. Už mě to nebá a já si jako přestanu, jdu zpátky lovit ryby. A Ježíš, víte co? On by je nechal jít. Protože učednictví musí být založený na dobrovolné bázi. Do školy chodíme povinně. Proto máme takový pocit, že musíme povinně být učedníky. Jenomže prostě povinně učedníky se stát nemůžeme, protože Bůh chce učedníky na dobrovolné bázi. On prostě neříká, hele, Diano, tady je povinná 8letá křesťanská docházka do školy, jo? Potom, po této povinné docházce, se rozhodni, jestli chceš na střední nebo nechceš. Nebo chceš jít tamhle rybařit už, jo? Rozhodni se, uvidíš. On říká, pojď a následuj mě. Dobrovolně, otevřeně a neříká prostě, tady máš povinnou docházku, tady musíš dojít, tady to se musíš naučit, tady to se musíš naučit. To už je prostě na učiteli. A je jenom na učedníku, jestli přijme tu potravu. Jestli přijme to, co mu dává učitel a bude se učit. Jenomže opravdový učitel, jakým byl Ježíš, jakým je Ježíš, on učí, všimněte se, jak on učí. On nejenom káže, ale on učí na praktických věcech. A on chce, aby ty učedníky to opakovali. On nechce po nich, aby si to zapisovali do zápisníčku,
přišli domů a byli z toho moudřejší. On chce, aby to opakovali, proto taky řekl, kde to řekl? Jan 14. kapitola 12. verš. Amen, amen, pravím vám, kdo věří ve mně, i on bude činit skutky, které činím já. A bude činit ještě větší skutky než tyto, neboť já jdu k Otci. Zatím tady se zastavíme. Kdo věří ve mně, i on bude činit skutky. Ne, i on bude dobře umět nazpamět prostě Bibli a bude prostě vědět přesně, jak se má chovat pastor, jak se má chovat evangelista, jak se má chovat služebník, technický tým, uklizeč, já nevím kdokoliv, ale bude dělat skutky. A když víme, jaký skutky dělal Ježíš a neděláme je, tak nenásledujeme učitele. Chápeš? Nenásledujeme učitele, když neděláme skutky. Co to znamená? Ježíš jako první a úplně nejdůležitější věc, kterou on dělal, pak se vrátíme sem, co on úplně nejprve, co prostě on dělal, on neustále, ale neustále prostě vybudovával si vztah s Pánem. On přebýval s ním, on hledal jeho vůli, on prostě neustále přebýval v modlitbě. On nejenom sloužil, on v první řadě trávil čas s Pánem. On odcházel, byl sám, šel se modlit, šel prostě do hor, šel někam. On, když se dělo cokoliv, umřel Jan, přišli za ním a řekli prostě usekli tvýmu bratranci, prostě hlavu. Byl, nevím, jak se řekne to slovo, no prostě utli mu hlavu. Popraven, byl popraven. Tak on nešel prostě a neskácel se a neřekl, ty nohy, já se jdu prostě tady ožrat z toho, jo. Už prostě to nedám, nevím, jdu tady ty vody předělat na víno a prostě jdu se utrápit, nebo neřekl prostě, jdu teď prostě a teď budu prostě měsíc v depresi a měsíc to. On šel prostě za Pánem. On šel za Pánem mu to odevzdat, on prostě vstoupil do toho. A víš, co mu na to, já nevím přesně, jako doslovno, co mu na to řekl Pán, ale když se šel z té hory, přišel, vrátil se a udělal jeden z těch největších zázraků, který udělal, o kterých se můžeme dočíst. To je zajímavý, ne? Zrovna když mu bylo nejhůř. Zrovna když prostě fakt ztratil někoho blízkého, kdo ví, jaký to je ztratit někoho blízkého, tak chápe, jaká je to bolest. A víš, že prostě v tu chvíli, ty nejenom, že nemáš chuť jít za Bohem, ty nemáš chuť žít prostě v tu chvíli, je to úplně divný pocit. Ale on začal dělat prostě on šel za Pánem a pak udělal prostě boom, protože Bůh věděl, že toto bude na jeho slávu. A to není proto, že Bůh prostě nechápal jeho bolest, ale on mu ji odevzdal, on řekl, Bože, ty vidíš moje srdce, ty vidíš, že mě to trápí, co mám dělat prostě. A Bůh ví, že prostě kdyby Ježíš se prostě, já nevím, udělal smuteční hostinu a teď tam prostě se tím trápil, tak by udělal jediný co? Dal by svoji dušičce, prostě, aby sežrala jeho ducha, chápeš? A prostě ty věci, které se staly, by se vůbec nestaly. Ale my prostě někdy necháme, aby naše duše převzala nad náma vrch a prostě trápíme se prostě věcma, místo toho, aby jsme něco dělali. Místo toho, aby jsme vnímali ducha. Já to znám z osobní zkušenosti prostě. Někdy, včera právě říkám večer, já už jsem tady ležela a říkám, já chudinka malá, 2 týdny tady v kuse prostě makám, fakt toho mám hodně, už fakt potřebuju spát, nemůžu usnout, furt někdo po mně něco chce a nikdo mi ani nenapíše, jak se mám. A pak najednou jsem se úplně zastavila a říkám, to jsou takový bludy, Diano. Teď tě malem fakt ďábel dostal. Protože co? Miminky, malinká chudička. Já nejsem malinký chudáček, chápeš? Prostě takovýhle. A neříkej mi, že ne, mě to nenapadá, víš, já vždycky mám tu sílu, prostě tu autoritu. To není pravda. Každý si někde prostě lituje, ale prostě je na nás, aby jsme prostě v té lásce k sobě si nedovolili prostě, aby ta tíha, která tam vůbec nepatří, aby nás prostě sežrala, chápeš? My místo toho, aby jsme šli za Pánem, řekli mu prostě věci, ale nejenom, že si mu budeme stěžovat, ale aby jsme ho uctili. Pane,
ty jsi prostě velký Bůh, ty jsi prostě alfa, omega, ty jsi prostě Jahve, ty jsi Savaoth, ty jsi Jireh, ty jsi Rafa, ty jsi ten, ty jsi Emanuel, ty jsi ten, který je tady s náma, ty jsi velký, ty jsi všemocný. Co já se trápím tady nějakou maličkostí, ale ďábel přesně tohle chce. On přesně chce křesťany takhle po maličkých kapičkách, takhle prostě utrápit, zničit, aby se dostali do toho duševního, tělesního, aby prostě pastor je zlý pastor, protože řekl, že se tomu mám postavit a neřekl, ty chudátko malý, je mi tě velice líto a prostě nevyslechl moje trápení. Já jsem jednou říkala Péťovi, říkám, Péťo, víš, já, a teď úplně mě Duch Svatý zastavil, já jsem říkala, co se teď chystáš pastorovi říct? A já jsem se mu chystala říct, jak je to prostě jako těžký a náročný, víš, jakože jak je to složitý. Jak je to prostě jako když děláš event, jak je to jako všichni po tobě něco chtějí a jak prostě ty chceš chvilku stát a prostě uctívat Pána a furt za mnou někdo běhal. Nefunguje překladatelský tenhle, nefunguje mikrofon, nefunguje tohle, nefunguje tamto. Přiběhnu tam a víte, proč nefungoval překladatelský přístroj? Protože prostě překladatel si nevšiml, že sluchátka se mu vypojily z toho. Takže tam prostě 5 dospělých chlapů řešilo, proč nefunguje přístroj a nikoho nenapadlo, že to je prostě drátek, který je tam třeba dát dovnitř. Nikoho to nenapadlo. A já tam přišla a říkám, si děláte srandu. Takhle jsem to zapojila a říkám, už to funguje, co? A on, jo, a já říkám, zázrak ve jménu Ježíše. Normálně jsem se vrátila na ty chvály a říkám, Pane, ty to vidíš, tohle prostě je unreal prostě. Jak 5 dospělých chlapů, tam, tyhle, nefunguje přístroj. A nenapadne je, že ho drží v ruce a jsou odpojený sluchátka. Chápeš? Já si říkala, Pane, jak je to možné, já tady chci stát a chválit tě, prostě naplňovat se. A Pán mi víš, co říká? Je čas se naplňovat, je čas prostě sloužit, je čas prostě dělat toto, ale já vidím tvé srdce, já vidím tvou oběť, já vidím to, co děláš. A můj čas byl sloužit. Ale je někdy je čas prostě naplňovat se. Já nemůžu sloužit, když nemám co dát. Já, když nebudu trávit čas s Pánem, tak asi těžko můžu kázat něco, když to sama nebudu žít, když to nebudu prožívat a když to nebude zjevení ve mně. Pak to bude jenom úplně obyčejná litera, kterou vám tady budu vlastně číst, což si můžete sami přečíst Bibli, to by bylo úplně zbytečný, chápeš? Že bych stála tady prostě a četla. Že bych jednou týdně prostě 50 kilometrů sem a tam jezdila jenom, abych vám přečítala knížku. To můžeme udělat online, to je úplně zbytečný, v tom není nic, chápeš? To prostě nejde. Nejde prostě sloužit Pánu, aniž bych prostě řešil nějaký ty věci, svoje věci, prostě jít za Pánem, prostě dělat to, ale abych ho následovala, tak musím následovat jeho příklad. Abych dělala abych prostě ho následovala, musím začít dělat jeho skutky. A ty skutky nemusí začít tím, že poběžím prostě ven do Karlových Varů a teď budu se za každého modlit za uzdravení. Ale začnu u sebe. Začnu u svého uzdravení. Začnu u toho, že když mě, já nevím, začne bolet hlava, tak první se za sebe pomodlím. Chápeš? A neběžím vyhledávat služebníka, který se za mě pomodlí. Protože prostě to tak nemá být. Jestli já jsem se rozhodl dobrovolně následovat Ježíše Krista, tak já jsem se stal jeho učedníkem. A teď to znamená, že já se mám od něj učit. A to neznamená, že on mi neposílá učitele. On mi posílá učitele. Já mám Petra Kubu, já mám Honzu Votočku, já mám další prostě nějaký, no většinou jenom tyhle dva, jo, ale jako prostě, ale Kita Mura třeba, jo, prostě taky se od něj učím. Taky se učím od tady těch velkých božích prostě mužů. Tak jestli mi ustanovil někoho, nějakého učitele prostě, tak já se učím od něj. Já mu neříkám, jak ten učitel prostě dělá něco špatně, ale učím se od něj to, co od něj mám přijmout, chápeš? A to, co mi nedodá učitel, ten člověk, tak to nehledám v tom člověku, ale ptám se Pána. Říkám, Pane, kde mám vzít ještě toto? Dej mi to prostě, já se chci tohle naučit. Já tě chci následovat se všem všude, já chci ještě tohle. Prostě je to v písmu. Pane, dej mi tohle. Pane, pojďme do toho. Pane, jak mám do tady toho vstoupit? Prostě s Pánem trávím čas. Já nejdu za Petrem Kubou a neříkám, víš prostě, já si myslím,
že jako bys měl dělat toto. To je absolutní nerespektování prostě autority, kterou prostě Pán ustanovil na svém místě. Chápeš? Prostě to je absolutní halus prostě. Takhle křesťan nemůže fungovat prostě. Nemůže očekávat, nemůžeme očekávat, že jestli sem jezdím a jestli tady sloužím, tak Pán mě dal, aby naplnil všechny tvoje 100% očekávání a potřeby, protože se to nestane. Něco musí zůstat pro Pána, chápeš? Prostě Pán chce naplnit, Pán má naplnit všechny tvoje očekávání, potřeby prostě, když on nad očekávání chce naplnit, chápeš? Tohle člověk prostě nemůže udělat. A je úplně totální blud prostě očekávat, že prostě člověk mi má dát to, co mi má dát Pán. Můžu se učit od člověka, můžu ho mít v respektu a je to správný, když je to autorita, kterou ustanovil Bůh. Pokud to tak nevnímám, tak nejsem učedník, tak co v tom případě tak co dělám? To je to samé, jako kdybych já prostě řekla Peťovi Kubovi, že prostě, víš co Peťo, prostě seš málo v Praze, tak já bych prostě chtěla, aby si prostě byl víc v Praze a víc se mi jako osobně prostě věnoval. Víš? A Peťo já si myslím, že Peťo by mi řekl, Diana, tak čo ty je? Jsi normálna? Chápeš? Prostě on by mi neřekl, jasně Dianko, dobře, tak já teď prostě pokaždý, když přijedu, jak si ti budu prostě neustále věnovat. Prostě to není možné, my neustále chceme, aby se nám někdo věnoval, aby nám něco prostě dával, ale co ty a Pán prostě? A já když nemám s ním vztah, tak potom jde vidět, je napsáno, náš pokrok má být ve všem zřejmý. Pokud v mém životě není žádný pokrok a není zřejmý, tak to znamená, že něco je špatně. A ano, tak něco je špatně. A asi špatně něco není v Bohu. Chápeš? Prostě já, když v něčem nemám pokrok, protože já mám oblasti života, ve kterých třeba nemám pokrok, tak já se neptám Pána, Pane, kde ty jsi udělal chybu. A neříkám, kde můj pastor udělal chybu, prostě, že to neumím. Ale říkám prostě, Pane, tak asi v této oblasti je tebe málo. Asi jsem tě tam nepustila. Asi prostě já se mám otevřít, pustit tě tam, aby ty si to vyřešil. A ne prostě hledat prostě všude možně kromě Boha. A prostě, chápeš? Prostě když já mám nějakou situaci, tak já jdu za Bohem, protože on je můj učitel. Prostě a hlavní, co chce, je, a k tomu, abychom plnili ty skutky, co plnil on, tak on říká prostě zůstávejte ve mně jako ty ratolesti. Chápeš? Pokud něco v mém životě není OK, tak nezůstávám v něm. A neříkej mi, že jo, já zůstávám, trávím s ním čas, prostě, ale trávit s ním čas není prostě jenom mu říkat, jak se trápíš, ale prostě chválit a uctívat a nechat ho jednat. Chápeš? Pokud furt dokola dělám tu samou chybu, tak prostě, a očekávám jiný výsledek, to není možný, to nejde prostě. Pokud chci vidět nějakou změnu, tak musím něco udělat. A Ježíš učedníky volal, pojďte za mnou. On jim neříkal, já tady na vás počkám a až budete mít čas, tak přijďte a půjdeme pomaloučku vaším krokem. Ježíš šel a oni ho následovali, oni ho dobíhali, chápeš? Oni za ním běželi, oni za ním šli. Ne on šel za učedníkama. Petře, co ty Šimone potřebuješ? Tady to. Dobře, tak nejdřív vyřešíme tvůj problém, pak tvůj problém, pak by se vůbec nic nestalo. Chápeš, on by neudělal žádný skutek pro Boží království, kdyby se neustále zastavoval a nechával se zmanipulovat prostě tady těma lidskýma prostě věcma. To jsou manipulace a jsou to duševní věci. Prostě a dokud si to nepřiznáme, že tyhle věci se musí u nás změnit, tak se prostě nezmění nic. Chápeš? To je normálně, to je fakt. To je prostě, já neříkám, že jako služebníci to nemáme prostě náročný. Máme. Jsou nad náma čarování, jsou nad náma prostě věci, prostě stávají se nám různé okolnosti. Ďábel se snaží útočit a čím duchovnější služba, tím horší jsou útoky, samozřejmě. Ale jestli já jsem se rozhodl, že chci sloužit Ježíši, tak to musím sloužit prostě z autority. A v lásce, chápeš? Já nemluvím tady, že v tomhle není žádná láska, jenom autorita. Ale autorita je z lásky. Bůh nám dal autoritu z lásky. On nám nedal autoritu, že tak si vemte.
ale protože nám dal tu sílu, tu moc, aby jsme mohli šlapat po štírech a po hadech. On nám to nedal z nějaký lítosti, on nám to dal z lásky, aby my jsme se mohli postavit, chápeš? Je napsáno, brany pekla neobstojí, aby jsme mohli útočit na brany pekla. A ne, aby jsme se nechali prostě být a neustále prostě vyvolávali tím pozornost prostě všeho, všeho možného, chápeš? Jestli jsem učedník prostě Ježíše Krista, tak se musím prostě vzpamatovat. Následuju ho, tak jdu za učitelem. Vzpomeň si na ženu s krvotokem. Na ženu s krvotokem si vzpomeň. Jak dlouho se trápila? Jak dlouho řešila ten problém? Furt neustále, už utratila všechny svoje peníze. A co ona pak udělala? Ne, ona si nesedla doma na zem a neřekla, tak Ježíši, jestli bys mě chtěl, nebo Bože, jestli mě budeš chtít uzdravit, tak přijď a uzdrav, já tady počkám. Ona prostě šla, ona se prodřela celým davem, chápeš, frajerka s krvotokem, který se nikdo nesměl dotknout. Se tam prodřela mermomoci prostě a prostě přišla za samotným Bohem, ona přišla za Ježíšem a řekla, já si to uzdravení vezmu. Chápeš? Ona neřekla prostě, já tady počkám, víš, a prostě já ne, prostě to můžou všichni dostat, kromě mě, víš, to je takový život prostě. Tohle je totální blud prostě od ďábla. A já úplně si uvědomuji, já kolikrát jako služebník, já se nechám úplně zmanipulovat prostě tady těma věcma. Mě normálně Duch Svatý usvědčil. Mě normálně usvědčil, že prostě Diano, prostě ty si musíš uvědomit, že ty máš poslouchat prostě mě. Chápeš? Láska není o tom, boží láska není o tom, že prostě láska boží je o autoritě. A ta prostě, normálně to je taková týpka, já jsem dneska nad ní přemýšlela na tom, že žena s krvotokem, chápeš? Ona si prostě přišla a normálně chytla Ježíše a řekla, já si to uzdravení vezmu. A on řekl, moc ze mě vyšla. On neřekl, byla si uzdravená, protože si prostě taková drzá nebo tohle. Ale ta její taková odvážná drzost normálně donutila, aby z Boha vyšla moc, která ji uzdravila. Ona si ji vzala, chápeš? Ona nepřišla, nepadla na kolena a neřekla, Ježíši, prosím. Víš, ona si ji prostě vzala. Úplně se na tom příběhu jsem se dneska uvědomila, že prostě, chápeš, jak to Ježíš ocenil. On všechny zastavil a řekl, vyšla ze mě moc. Chápeš? Prostě on neřekl, tak dej to zpátky, to uzdravení prostě. Ona si prostě proto přišla. A tak někdy to prostě máme v životě. My na něco čekáme, ale Ježíš říká, vždyť já jsem tu. A kde jsi ty? Jenomže ty jsi tamhle, kromě jak u Ježíšových nohou, chápeš? Víš, Ježíši, já to mám hrozně prostě těžký v životě. Já bych ti mohla povídat, jaký to mám těžký. Ale co to změní, když ti budu povídat, jak to mám těžké, jaký jsou strašné okolnosti a jak prostě mám tady to a tamto, co to změní? Teď to neznamená, že mě nezajímá, jak se máš. Mě zajímá, jak se máš. Já se chci o tebe starat, já osobně. Prostě jako autorita, kterou Bůh jsem ustanovil. Mě zajímá, jak se máš, mě zajímá, čím žiješ. Mě zajímá, že Mate se jsem dlouho neviděla. Chápeš prostě, jak se má Jirka s Libuškou, jak se má Jedličko, jak se má Daniel v práci. Jak se má tady, zapomněla jsem jméno. Pán. Chápeš? Mě zajímá, jak se mají rodiče, mě zajímá, jak se má Naty, mě zajímá, jak se má Petra, mě prostě zajímá každý, chápeš? Ale teď to neznamená, že prostě my musíme se zastavit celý průchod a bude prostě, chápeš, takhle to prostě nefunguje, to učednictví prostě. Jestli chci následovat učitele a prostě Bůh mi někoho ustanovil, tak já prostě začnu a prostě budu se učit a budu chtít po něm víc informací a víc té moci a víc dělat věci a víc prostě se dostávat do toho. A nejenom prostě říkat, tak dneska to kázání bylo moc drsný. Dneska to jako Diana tam to bylo jako málo lásky, jo. Prostě málo lásky, no. Ale v čem spočívá láska? V tom jenom jako huhňání prostě jako v tom přece nespočívá láska. Vždyť si vem, že když vychováváš svoje dítě, tak taky nevychováváš jenom, vem si to, když máš prostě syna, nevím, já syna zatím nemám,
Ale prostě, když vychováváš syna a budeš se s ním jenom hůhňat, tak co ti potom řekne budoucí jeho manželka? Díky. Díky, no. Tak to je mazánek, který neumí nic uvařit, nic uklidit, postarat se o rodinu a při první příležitosti mami, víš, mami, prostě to nejde. Chápeš, to nejde prostě, tak jako Bůh nás taky nemůže vychovávat prostě jenom v tom, že no jo, já vím, no jo, já vím, no jo, já vím. On je trpělivý a je to v pořádku prostě a on na tebe čeká, ale není možný prostě očekávat, že jenom budu prostě, když seš víš co, když prostě, to je ten příběh, nepamatuju si ho dokonale, jo, ale topil se nějaký člověk v blátě a přišli ho lidi zachránit. Přišli ho zachránit a prostě podávají mu větev. On říká, to je moc velká větev. Podávají mu menší větev. To je moc malá větev. Podávají mu, nevím, podávají mu lano. To je moc tenký lano. To je moc tlustý lano. Chceš vůbec být zachráněný? Jo, jasně, ale vy mi vůbec nepomáháte. Víš? A chceš být zachráněný? Nebo chceš prostě se utápět v tom blátě, v tom a prostě říkat, pak ale jak jsou všichni lidi zlí na tebe. To je prostě taky postoj, který prostě není od Boha, chápeš? To není od Boha. Kdyby Ježíš prostě říkal, jak on to má těžký. Vždyť on za nás zemřel, on byl ukřižován, on byl prostě zmlácený. My jsme šli po těch ulicích, kam ho vedli s tím křížem, jako bylo vedro, ale i tak nám to tam prostě klouzalo, ty kameny nejsou prostě úplně nejpohodlnější a ta cesta byla nahoru, dolů a takhle, schody a tomhleto. Chápeš? A on prostě nesedl si s tím křížem a řekl, hej, já to mám fakt dost, počkejte. Jako fakt, jako tohleto, bože, no tak tohleto ne, to je moc těžký. On to prostě udělal, protože Bůh to po něm chtěl, chápeš, on byl v boží vůli. A i když se modlil v Getsemani, že pane, pokud je to jenom možný, tak mi to prostě seber, ale ať se naplní tvoje vůle. Tohle je ten příklad, který my máme následovat. Tohle je to, co máme následovat. My nemůžeme prostě očekávat, že budeme Ježíše následovat jenom jako Ježíše následovat, protože prostě, chápeš? Takhle to nejde. Tohle není následování Ježíše, tohle je pak jenom, a to říkám ve velké lásce, tohle je potom jenom prostě hra na křesťanství. To je potom tak, Ježíš si vybral 12 učedníků, chápeš, on si nevybral 100, on si nevzal prostě 1 000 000. Prostě to je tak, že on ustanoví jednoho učitele, prostě budou ho následovat nějaký prostě lidi a ostatní budou jenom existovat. A to je v pořádku. To je naprosto v pořádku. To neznamená, že církev se má skládat jenom z jednoho učitele a 5 učedníků. Ale ty učedníci mají tvořit další učedníky a aby to dělali, tak musí následovat příklad učitele, který zase nasleduje svého učitele a ten nasleduje svého učitele, chápeš? Prostě, a aby jsme to udělali, tak my se musíme rozhodnout, prostě rozhodnout se. Ježíš ti chce pomoct, on tě chce vést, on chce být s tebou, to je prostě, to je na tom to nejkrásnější, je napsáno, mého je lehké, jeho není těžké. To my jsme si vymysleli, že je to strašně těžké a náročný. Protože dáváme větší pozornost, už jsem o tom kázala, dáváme větší pozornost okolnostem, problémům, věcem, než svýmu Bohu. Chápeš? Náš otec je prostě Bůh Jahve, chápeš? On je všechno. On je prostě, on má všechno. On je zaopatřitel, on je milující tatínek, on je i karatel, on je prostě láska, on je všechno. Ale my dáváme větší prostě upření na ostatní věci kromě něho. A pokud to tak mám, a pokud jsem se takhle rozhodl, což je naprosto v pořádku, Bůh přijímá jakýkoliv rozhodnutí, tak v tom případě ale nemůžu kritizovat učitele, že jde moc rychle a že já to nestíhám. Chápeš? Nemůžu prostě říct, tahle církev mi nevyhovuje, protože tady prostě jedou samý bomby a vůbec mi nedávají prostě to, co potřebuju. A co potřebuješ? Potřebuju to a každý, hele, já se vsadím, že 3/4 lidí, a teď nepodeme se jmenovat nás, 3/4 lidí prostě z církve Open Church, jak jsme, by ti napsali seznam na 2 A4, co všechno by chtěli. Od lídrů, od pastorů, od služebníků. A když se jich zeptáš, OK, a co ty si ready dát jakoby církvi, dát službě, dát služebníkům. Když jsou sbírky, tak prostě
No, tak jako, a co bych jako tady platil ty služebníky? Vždyť po nich chceš 2 a 4. A teď nemyslím naše církev, nemáme problém s desátkama, sláva Bohu, aleluja. Chápeš? Ale prostě my chceme po služebníku tady to, my chceme, aby Petr Kuba prostě furt jezdil do Prahy a furt byl v Ostravě. Ale víš, že jako cesta ze Žiliny třeba do Prahy jako stojí prostě 2,5 tisíce. To je jenom tak, jako, víš, na vteřinku. Minule jsem se s někým o tom bavila prý, no Peťa Kuba je tady málo, já říkám, tak mu posílej měsíčně prostě 10 000 na benzín. Cože, jakože, takže za peníze bude jezdit? Já říkám, ne, jde o postoj tvýho srdce prostě, ty chceš toho služebníka, ty chceš, aby tady byl, tak pojďme ho požehnat, pojďme se domluvit. Prostě Péťo, budeme ti měsíčně jako církev 25 000, prostě všichni se složíme a fakt třeba 1000 euro posílat na benzín. A budeš takhle, a víš co, a ještě místo auta koupíme ti letenky. Protože chceme ho, ne? Tak jak můžu prostě pak nadávat, že prostě tady není, když pak jako nejsem schopen udělat kroky. Ale všichni jsou schopni říct, že no, Peťa Kuba jako moc často nebývá v Praze. Halo, come on, prostě, my si musíme probudit prostě. My musíme podporovat třeba svýho pastora, já jsem to nedávno taky říkala. Říkám, když mu padají ruce, tak mu zvednout ruce a ne ho prostě dorážet. Peťo, tohle děláš blbě, tohle je blbě. Já jsem se prostě rozhodla před nějakou dobou, že fakt nebudu nad svým sborem, ani nad Varama, ani nad Prahou vyznávat nic, co by bylo v rozporu s Božím slovem. Cokoliv, jo? Někdo se zeptá, jak to jde ve Varech. Víš, a už chceš něco říct, co je třeba fakt, co je třeba pravda. A pak úplně se zastavila a říkám, požehnaní, skvěle, úžasně, lidi spokojení, uzdravení, slouží. A opět jsem začala vyznat, prej, máte chvály, máme chvály. A co kecaš, nemáte chvály? Říkám, já to prorokuju, my máme chvály, já slyším, jak chvály zní prostě, jak chválíme společně, jak prostě uctíváme, jak máme novou místnost. Já vidím, jak nejenom vycházíme do ulic, ale jak lidi přichází k nám do sboru. Já vidím, jak sedí na těch židlích prostě. A jak říkají, sláva Bohu, že tady prostě Bůh poslal své služebníky a já můžu být prostě součástí tohoto sboru. Já vidím, jak jedeme, bereme autobus a všichni jedeme do Izraele a jede nás prostě 100 lidí. A do Prahy prostě jedeme a na velký konference. A teď všichni slouží a teď děcka prostě a teď kuchyňka, teď ta kavárna, teď vidím ty mafinky tam. Prostě kávu dobrou, chápeš prostě, kterou si bereme od Míňa ze Žiliny. Prostě úplně to vidím. A už nebudu prostě říkat, že tady nemáme chvály, protože to je prostě, to je prostě lež. My musíme se naučit povolávat to, co není, aby bylo. To, co není, aby bylo. Chápeš? Ty mi řekli, Diano, ale jako, tady nic není, ale já to vidím. Je to v pořádku, že to třeba nevidíš, ale buď se to nauč vidět, anebo nemluv proti tomu. Protože to je už čarování, víš? Nemůžeš prostě říkat, no, vy furt chodíte evangelizovat, ale prostě lidi nepřicházejí. To je čarování, to je prostě lež. Prostě začni vyznávat, lidi přicházejí. Lidi prostě, protože evangelizace není nábor lidí do církve. Evangelizujeme, protože nám to řekl Bůh. On neřekl, běžte evangelizovat a přiveďte lidi do církve. On naplní sbory, on je Bůh růstu, tak začni to prostě vyznávat nad naším sborem, začni to vyznávat nad naší službou. Evangelizujeme, protože milujeme Boha. Prostě modlíme se za uzdravení na ulicích, máme uzdravení, prostě démoni jsou vyháněni, lidi přicházejí a stávají se učedníky. To je důležité, aby si lidi stávali učedníky, ne aby přicházeli a seděli tady, aby nás bylo počet. Víš, co ti řeknu? Že mně je jedno, kolik nás bude. Ale ať jsou to lidi, kteří přichází, stávají se učedníky, ať se mění jejich život, ať se mění jejich rodiny, ať se mění jejich práce, ať se mění jejich povědomí, ať se mění Karlovy Vary. A věř mi, Bůh si naplní ty počty. Ale já prostě věřím za mega sbor v Karlových Varech. Já to vím, že on je tady prostě. Já to vím, já to vidím v tom duchovnu, chápeš? Nejsem megaloman, já to prostě vidím. Bůh mi to vložil do srdce a včera mi dal potvrzení. Včera mi Bůh řekl, to, co jsem ti vložil do srdce, to naplním. Amen. On mi řekl, následuj mě, já to naplním. On mi neřekl, ty to naplníš tím, že budeš prostě obolávat známí, ať přijdou do tvýho sboru. Chápeš? To se nestane. Chápeš? To je takový blud prostě, co tě napadne, mě to napadá. Víš, takový to, a teď a teď se domluvím, tenhle, víš, úplně, ano, cože? Prostě já jsem ti to vložil do srdce, já to naplním. Protože on je Bůh, chápeš? On to naplní. Ale skrze mě, skrze tebe, skrze nás. Chápeš? On to nenaplní tak, že teď se tady zjeví najednou od někaď lidí. Oni začnou přicházet.
ty lidi začnou přicházet a začnou se budovat učedníky, ale ty učedníky se musí budovat prostě, musíme se stát sami učedníky, aby ty další lidi se staly učedníky. A teď neznamená, že přijdu a řeknu, Libuško, teď si sedni, vem si papír a tužku a piš si, já jsem tvůj učitel, napiš si učitel Lipa Anna Diana, jo? Teď si napiš, co je dneska za den, 23. listopadu, prostě sešit začni od začátku, piš hezky a já ti tady budu říkat. Takže číslo 1. Modlit se každý den 10 minut, ne méně. Pokud se budeš modlit méně, tak žákovskou knížku na stůl. Takhle učení nefunguje. Funguje to tak, že řeknu, Libuška, prostě uvidím, prostě řeknu, víš, Libuška, já se modlím prostě denně a já prostě vnímám, jak Pán mění moje srdce, prostě proměňuje moje srdce. Prostě je třeba se modlit, prostě protože a jedeš svým příkladem prostě. Nemůžu říct, Libuško, modli se, jestli bych se sama nemodlila. To je prostě, jak se to řekne česky, více to je prostě člověk s 2 tvářema. Pokrytec. To je pokrytectví prostě. To je těžký slovo. Pokrytec. Jak poklička. Pokrytec. Prostě pak je člověk pokrytec. Já si to musím někam napsat, já ho fakt zapomenu. Pokrytec prostě je pak člověk, chápeš? Když prostě řekne, čtěte Boží slovo, ale nečetl by ho, chápeš? Nedostával by se hlouběji. Kdyby řekla, pojďme mít vztah s Duchem Svatým, kdybych to sama nedělala. Ježíš by byl pokrytec, jestli by se neproměňoval boží přítomnosti a řekl by nám to. Já bych byla pokrytec, kdybych ti řekla, víš co, přestaň plavat v tom bahně a pojď se postavit v autoritě, kdybych to sama už neudělala. Chápeš? Kdybych sama si tím neprošla a neprošla těma prostě, jak se to slušně řekne? Jo, já jsem to chtěla říct slušně. Prostě, když si sám člověk prostě tímhle neprojde a neřekne a dost, už prostě nenechám ďábla, aby prostě se takhle vsoukával do mýho života, aby nakazoval všechno. Prostě protože my sami pak necháme ďábla, aby vstoupil. Sami necháme ďábla, aby vstoupil do našeho života, do naší služby, tím pádem do naší církve. Chápeš? Ano, ta zodpovědnost je na nás. Ty řekneš, to je hrozně zlý, Diano, co říkáš. Fakt, už tě nechci prostě poslouchat. Já to chápu. A já prostě jsem říkala, pane, já chci, aby prostě ostatní cítili, že prostě tohle ty říkáš prostě v lásce, protože teď si představ mě, já se prostě připravuju na kázeň, modlím se prostě k Pánu a on mi dává slovo. Jo, on mi dává slovo prostě z Bible. A pak mi říká, co mám říct, jo. A já říkám, a já úplně v tom ale necítím, já nechápu, jak někdo v tom může cítit prostě zlost. Já v tom cítím takovou lásku, že prostě Bůh nás chce někam posunout. Prostě věnuje se tomu, dává si záležet, aby jeho prostě církev, aby jeho lidi dostali kvalitní potravu, ale my jsme dotčeni tím, že je to velice ofenzivní a zasahuje nás to. Však super, ne? Když mi to zasáhlo, tak prostě pecka, ne? Já prostě, nedávno jsem seděla na jedné kázni, vyučování od Peti Kuby. Já jsem byla tak usvědčena, tak totálně usvědčena, že normálně mi došlo, že někdy, třeba když dělám nějakou službu, tak používám, což jsem vůbec nevěděla, že to tak je, že někdy prostě s lidma manipuluji, abych dosáhla toho, čeho potřebuju. A já jsem si myslela, jak dobře, že tohle je dobrý skill v komunikaci. Chápeš? A přitom úplně mě Duch Svatý usvědčil, že to byla manipulace. A co jsem první udělala? Já jsem neřekla, já nesouhlasím s tímhle. Jako, já nejsem žádný manipulátor. Jo, tohle jsem prostě neřekla. Já jsem řekla, ok, Pane, tak mi to odpust. Činím prostě pokání z upřímného srdce. Kdykoliv jsem manipulovala, odpust mi veškerou manipulaci. Já prostě se zříkávám tady toho prostě, jestli to byl duch Jezábel, nebo prostě duch manipulace, já se toho zříkávám, já nechci, aby to bylo v mým srdci, nechci takhle prostě jednat. Chápeš? A ukazuj mi ty situace, připomínej mi toto, prostě a v těch situacích, abych si uvědomila a přestala manipulovat a jednala prostě fair, otevřeně, abych prostě nedělala, a to nebyly manipulace, že bych jako někomu lhala, nebo kradla, nebo něco. To bylo jenom normální, víš, že od někoho něco potřebuju a teď já jsem věděla přesně, kdy mám přijít, jak mám přijít a jakým způsobem to mám říct, abych to neřekla úplně na rovinu a dosáhla toho, čeho potřebuji.
Mezitím jsem složila kompliment tomu člověku, i když byl neupřímný. Chápeš? Manipulace. A nemůžeš říct, že tak to je hrozný. Ale byla to manipulace a usvědčil mě z toho Duch Svatý. Chápeš? Prostě teď, když člověk slouží, neznamená, že bude prostě perfektní, ale musí si uvědomovat tady ty věci, musí se naučit s tím pracovat. Prostě nemůže, prostě učitel nebude táhnout prostě učedníky, když oni nechtějí. Jestli se zastavíš, tak se zastavíš, je to v pořádku, ale je to tvoje rozhodnutí. Prostě Bůh mě, Ježíš taky mě neustále netáhne prostě. Když nechci, tak on mi řekne OK. Si vzpomeňte, když Jidáš měl zradit Ježíše. Šel snad Ježíš za ním a řekl, pojď si tady sednout, pojď pokecáme. Já vím, že tě to trápí prostě. Já vím, že jako co se chystáš udělat. Nerozmyslíš si to ještě, neuděláme to prostě jinak, neobejdeme systém. Ať mě zradí prostě někdo jiný, víš, někdo cizí. On tohle vůbec neudělal, on to věděl a nechal ho být. Chápeš? Ježíš se prostě s ním taky jako úplně nepár. Já vím, tebe zradili v dětství prostě kamarádi, tak ty se chováš teď stejně, jak chceš zradit. On měl úplně stejnou možnost, on byl 1 mezi 12, chápeš? A já fakt věřím, že měl možnost to neudělat. Já jako věřím. Já nevěřím, že byl předurčený od narození prostě předurčený, že budeš zrádce. Chápeš? Ale všechno tomu asi nasvědčovalo. Někdo ho zradil prostě v mládí, v dětství, třeba prostě táta, máma, taky to nebylo tam v pořádku. A on si prostě řekl, že je to normální, chápeš? A za nějaký peníze prostě zradil Ježíše, protože si říkal, hele, asi ho stejně dopadnou, tak aspoň na tom vydělám. Víš? Já si myslím, že tam bylo něco takového, že to nebylo jako, že teď nesnáším Ježíše, já si myslím, že jako ho měl rád, ale prostě byl takový, jaký byl, no. Víš? Prostě money. Si řekl, něco si přivydělám, něco tady, to nějaká chamtivost k tomu prostě. Chápeš? A prostě Ježíš, já jsem úplně říkala, on ani neudělal hysterický záchvat, prostě on ani neřekl prostě, ty zrádce. On prostě řekl, běž a udělej, co musíš. On ho pustil. A takhle on se chová k učedníkům, on prostě nebude nikoho na silu táhnout. Ale my tady stojíme, to je jak, víš, já jsem se bavila s jednýma lidma a my s mojí kamarádkou Bárou se s nima snažili zkamarádit ve sboru, zabudovat je. Jsme se snažili, my jsme je zvali všude na různé oslavy, kde jsme byli jako manželský pár, to je. A chtěli jsme prostě se s nima kamarádit. A teď s tou slečnou, s tou paní vlastně z toho vztahu, jsme se jednou domluvili, že půjdeme, prostě úplně obyčejný příběh, jo, kámošky se domluvili, že jdou na kafe. A domluvili jsme se 2 týdny předem, protože jsou obě 2 maminky, tak aby měli čas. Takže jsme se domluvili. No a přišel čas, třeba úterý v 6, a my jsme se sešli s Bárou a prostě ta paní nikde. Nikde jsme počkali 10 minut, 15 minut, tak jak dlouho člověk může meškat. Tak jí voláme a ona, proč mi voláte, teď nemůžu mluvit a my, no víš, my jsme se domluvili, že se sejdeme. No vy už jste se jako pak neozvali a nenapsali mi a nepozvali mě, tak já jsem jako nevěděla, jestli to platí. Teď jsme se domluvili, když jsme si stanovili čas, napsali jsme si to do kalendáře. No ale já jsem čekala, že napíšete. Ale já jsem čekala. A víš co, já jsem říkala, snad. To není možné, jakože co, takže teď já někoho mám přemlouvat, aby se mnou šel na kafe, aby se zabudoval do sboru. Já, když jsem se zabudovával do sboru, tak mě nikdo nikam nezval. Mě prostě, a teď neříkám, že to je úplně správně, ale prostě, když už mě někdo pozve a já potom toužím po tom společenství, tak jdu a nehraju si prostě tady víš, zase odložíme korunku prostě. A chci normálně se prostě pobavit a ne tady prostě jedu. A ona tohle dělala furt a tohle trvalo rok. A po roce jsem řekla, hej, já už mám dost, Báro. Fakt, já na tohle nemám nervy. Ona nechce vlastně, pak stejně ve sboru, víš, co všem říkala ve sboru? No, Diana prostě jako podle mě prostě je strašně namyšlená. Od té doby, jak vede ty Karlovy Vary, víš, tak se s ní nedá prostě ani bavit, jo. Prostě nedá se na ničem domluvit. Jo, domluvili jsme se na kafe, ona pak nenapíše ani takový manipulace a normálně ten člověk mě začal pomlouvat u všech, kde mohl. Já jsem říkala, a dost, prostě já se jako nenechám tady za prvý manipulovat, za druhý obelhávat a za třetí prostě, tak tady si člověk snaží a dostane ještě přes držku, ne? Já jsem toho nechala, ona pak začala říkat, no víš, ona se ani moc nesnažila prostě. Jako za rok mi možná napsala jako 10krát.
Ale to bylo tak všechno, jako jo. Vůbec jí nezajímá, jak se mají lidi. A to si říká pastor jako církve. Chápeš? Takže ty rok se snažíš, rok něco děláš, pohoříš na tomhletom, ještě tě jako pomlouvají, ještě to děláš blbě, ještě ti prostě vynadá a ještě mi psala takovýhle zprávy, jak se ze mě spišněla, jak jsem pyšná princezna, protože vedu Karlovy Vary a jak se mnou není prostě řeč. A víš co nakonec, jak to dopadlo? Bára se s nima trápila ještě další 2 roky a ty lidi nakonec odešli. A víte, co řekli? Že jim chyběla pozornost a láska v našem výboru. Chápeš? I tak prostě jim to chybělo. I tak, přestože jsme se věnovali, přestože jsme to dělali, přesto, že to vůbec nebyla pravda, psali jsme, prostě mluvili jsme, modlili se s ní, prostě cokoliv, věnovali se, dávali si jim čas, dával si jim všechno, nakonec se to stalo tak, že stejně odešli a stejně kydají hnůj na moji církev, která je mým domovem. Chápeš? A na moji církev nikdo nebude kydat hnůj. To už byla fakt úplně přesně, já jsem říkala, na mě, prosím, ale církev, no tak to vůbec, pastor, no tak to vůbec, chápeš? Nikdo neví, no, ten pastor má jako takový víš, moc, no Péťo prostě se jako, má takový jako divný v poslední době kázání. Ty jsi divnej. Zní to urážlivě, já to chápu. Ale prostě, jestli se mi zdá, že prostě můj pastor je divnej, tak se zamyslím prostě nad sebou. Jestli já nejsem divnej, jestli prostě je všechno v pořádku u mě. Prostě zastavit se, taková sebereflexe prostě, chápeš? Jsem učedník Ježíše Krista, jsem, následuju ho, OK, ale tak musím následovat všechny kroky. Nemůžu prostě se nechat prostě ďáblem tak lehce zmanipulovat, pak manipulovat ostatní a pak manipulovat církev a pak očekávat, že Bůh ale naplní tuhle církev a já povedu lidi. Jak můžu vést lidi, jestli prostě nedám se dokupy? Jestli se chápeš? Jo, jestli se prostě nezbudím. Včera o tom kázal pastor Soje. Probuď se! On přesně to, normálně si to puste, fakt se to puste, to bylo taková pecka. Já jsem vůbec Sojeho neznala, ale musím říct, že to je teď one love můj, jo, prostě jako opravdu prostě skvělí služebníci. Jo, prostě každý byl nějakým způsobem skvělej, ale to si úplně přesně viděl. Jak spousta lidí prostě přišlo na Daniela Pecha, protože jeho služba je taková jemná. Jo, je prostě jiná než třeba naše církev. Jenomže naše církev má od Pána určitou úlohu. Jiná církev má jinou úlohu. Naše církev má tuhle úlohu. Tak buď souhlasím s tou úlohou, následuji ji a jdu s ní a doplňuji ji. Chápeš? Chápeš? Diano, potřebujeme učení prostě pro nováčky, který budou přicházet do církve. Skvělý nápad, tak to udělej. Super, bomba, pecka, přijď s nápadem, ukaž mi ho prostě, prokonzultujeme to a staň se součástí, udělej to. Nechoď za mnou, že Diano, ty to udělej. Teď neříkám, že to děláte, jenom jako příklad, chápeš? Prostě, tak prostě, když někdo přijde za Péťou, za Honzou, tohle je třeba udělat, tak to udělej. Včera přišel týpek a říká, já vám musím něco říct Honzovi Votočkovi a Péťovi Kubovi. Podle mě na Jesus pochodě bylo málo lidí. A já mám nápad, jak vy byste to měli napravit. A když mi to Honza Votočka s Péťou vyprávili a on říká, Péťo, poker face, že na něj. Dobré. Víš, jakože prostě. A já říkám, Honzo, co jsi mu řekl? On říká, já už si ani nepamatuju, ale řekli jsme, jakože, tak to nás nenapadlo, jakože by to chtělo víc lidí, víš, jako. Ale chápeš, že člověk prostě, jak tě to, mě by to v životě nenapadlo, mě třeba, co mě napadlo nedávno, říkám, víš co, Péťo, uděláme prostě registraci na konferenci přes počítače, přes nový systém, zaplatíme si ho, protože ten systém něco stojí, prostě nás stojí prostě $50 měsíčně, zaplatili jsme si to jakoby v podstatě prostě Honza ze svýho prostě, aby to vůbec jakoby dal dokupy, dali jsme to dokupy, chápeš, a udělali jsme to. Ale prostě nepřišli jsme za Péťou a neřekli jsme, víš Péťo, prostě registrace je blbě, tak bys to měl změnit. Ale prostě jsem přišla za svým pastorem, protože toto je můj event, toto je můj domov. A řekla jsem prostě, hele, chtěla bych udělat toto. A víš, co můj pastor řekl? Udělej to. Super. Chápeš?
Super nápad. A od toho jsme jako jedno tělo. Nemůžeme jako jedno tělo prostě chtít jenom, aby fungovala hlava. To, co jsme paralizované tělo, tak co jako neumíme hýbat rukou, nohou. Chápeš, to pak není tělo, pak nemůžeme se bavit o jednotě, pokud prostě očekáváme, že prostě jenom jeden člověk nám přijede, prostě bude sloužit a já tu prostě nic nebudu dávat do církve. Nemůžeme to očekávat, nemůžeme to chtít prostě. Nevím, předtím za mnou někdo přišel, to už bylo dávno, že budeme jednou měsíčně, ne, měla bys jednou měsíčně dělat večeři Páně, dlouho jsme nedělali večeři Páně, měli bychom ji udělat. Prostě jednou měsíčně budeme dělat večeře Páně, tak to Diano dělej prostě ty. Tak proč si to nevezmeš na starosti? Proč neřekneš, hele, dlouho jsme nedělali večeři Páně, udělej mi ji prostě příští neděli, co ty na to? Tohle to zařídím, udělám, Ne, je lepší prostě říct někomu, ty to děláš blbě. Chápeš? Já už prostě nedovolím nikomu normálně fakt, normálně od té doby, co Peťo tak nějak vyhlásil, že jsem tak nějak oficiálně, neoficiálně jeho asistentka, hodně lidí mi píše. Ani si nedokážete představit, kolik lidí já prostě brzím, říkám, tohle ani Peťovi nepiš. Tohle s tím ani nechoď. To ti rovnou říkám ne. Normálně musím filtrovat, protože já chápu, že on toho má mnohem víc než já a dokážu si představit, jak to prostě. Ale už jsem vymyslela na to systém. Ale nevím. Prostě každopádně, chápeš? Každopádně, prostě takhle to nejde. My jako církev, my se musíme prostě probrat. A říkám to láska. A pokud prostě, dejme tomu, člověk se nechce probrat, v pořádku. Je to prostě v pořádku, je to každýho rozhodnutí. Není to prostě o tom, abychom se tady tlačili, nutili a byli pod strašným tlakem a pod strašně ofenzivníma kázněma. Je to naprosto v pořádku, když to někomu nevyhovuje, necítí se dobře. Já se nebudu jako hádat a obhajovat a říkat, ale mě to řekl duch. Prostě já vím, co mi řekl duch. Já vím, kam si mě povolal Pán. Já vím, jaká je vize mýho sboru. Já vím, kam jdeme. A když mě tady Bůh ustanovil, tak já jsem tady ta duchovní autorita, tak to znamená, že je na mě, abych dělala ty rozhodnutí a kroky. A abych prostě brala na sebe zodpovědnost i tehdy, když je to nepříjemný a když budou všichni proti mně. Protože se mnou je Bůh, chápeš? A dal mi nějakou vizi. Takže já vlastně dělám normálně hřích. Já jdu proti Bohu, když ji nenaplňuju. Chápeš? A já se budu za to zodpovídat. A Bůh mi pak řekne, Diano, já jsem ti ale řekl, že máš toto udělat. Já jsem ti řekl, že máš tohle říct. Ale ty jsi to neudělala, ty se neposlechla. A on to neřekne prostě, Káťo, ty si Dianu zmanipulovala. On řekne, Diano, ty ses nechala zmanipulovat. Ty jsi to nedodržela, ty jsi to neudělala. Chápeš? A za každý nešpatný, ale za každý neužitečné slovo já budu souzena. A každý z nás. Neužitečné slovo. Nejenom za špatné, to ani nemluvím, ale neužitečné. Slovo, které ti nepřinese žádný užitek, já za něj budu souzena. Chápeš? Když ti řeknu úplnou zbytečnost, úplnou halus, úplný blud, úplnou k ničemu věc, chápeš? Tak já budu za ní souzena. Tak co je prostě důležitější? Musíme začít následovat Pána upřímně prostě z celého srdce. Jestli jsme jeho učedníky, musíme si pořídit ty knížky činění učedníků. Přesně včera, jak mi to Jirka řekl, já dneska jedu v autě, Bůh mi dal toto slovo a já říkám, Jirka včera zvedl knížku a říká, tyhle knížky pořídíme, činění učedníků. Prostě od Petra Kuby. Tyhle knížky povinně si musíme prostě každý přečíst. Fakt, povinně. Normálně činění učedníků, aby se z nás stali učedníci v první řadě. Chápeš? Já chci být lepší učedník, já chci líp následovat. A aby jsme byli jako ta krvotoková žena, aby jsme si vzali od Pána to, co potřebujeme prostě. Prostě tu moc. Chápeš? A ne, aby jsme čekali někde v koutě, zahnaný, to pak není církev, to je pak, já nevím, to je pak náboženství. To jsou pak, nechci jmenovat, ale to jsou pak ty spící sbory. 300 lidí, 400 lidí, 500 lidí. Ale neposouvají se, nikam nerostou, nic nedělají. A pak když řekneš tyhle církvi prostě vstup někam prostě do nějaký služby nebo něco, tak nepřijde nikdo. Ze 400 lidí. A pak tady z Varu jedou prostě sloužit 7 lidí.
A to je nás dohromady třeba 15-20, chápeš? Úplně cítíš ten rozdíl. Z Varu, kde je prostě 20 lidí dohromady, pojede třeba 10 na event, prostě někdo slouží, někdo něco dělá, někdo se modlí, to je taky služba, chápeš? Někdo zaseje, to je taky služba. To není jenom, že když něco jdeš dělat. Někdo utře židle, někdo si vezme vestu a doprovází průvod, chápeš? Někdo prostě přijede a duchovně podpoří prostě a je tam a stojí, někdo evangelizuje, někdo prostě registruje, někdo prostě pomáhá, chápeš? Prostě to je úplně jedno co. Někdo má nádobí, to je fuk. A pak prostě z církve, kde je 400 lidí, nepřijde nikdo. Co to vypovídá o církvi? Chrapuncen, spinka. To pak, proto je ďáblu jedno, že je tam 400 lidí, chápeš? Protože jsou nenebezpeční. Je mi to úplně fuk prostě. Není to absolutně prostě důležité, že vůbec jako, chápeš, jsou, protože, no tak se hlásí ke křesťanství, no tak jako super. No. A k čemu to je, když to prostě spí? Chápeš? Když to prostě spí a nic se neděje. A tohle já absolutně nechci a odmítám, protože toto je prostě, toto není od Pána, toto není plán, který pro nás má, toto není něco, co má pro nás prostě připravený, co má připravený pro každého z nás. A přitom opět říkám, já neodmítám, že prostě takovýhle lidi taky budou ve sboru. A je to v pořádku prostě. Ale pokud nechceš být takový, pokud prostě chceš se někam posunout, chceš prostě, aby ne kvůli tvýmu úspěchu, ale aby Bůh prostě mohl víc jednat, tak prostě začni ho opravdu následovat, prostě otevři si písmo, zjistit, co to znamená být učedníkem. Přečti si skutky, začni u skutku, prostě začni jenom u skutku. Jak Ježíš povolal učedníky a dí skutky. Co dělali? Podívej se, Matouš, Marek, Lukáš, Jan, přečti si prostě evangelium, vrať se na začátek. Prostě podívej se na ty začátky, jak to začínalo, co dělal, co říkal, jak s nimi jednal, jak prostě sloužil. Chápeš? Jak si budovali tu autoritu? Co se stalo, když odešel? Co se děje, když prostě Duch Svatý přišel? Skutky, které nejsou zakončený. Chápeš? Přečti si knížku prostě Lestrela Samuela, jak začínal, jak prostě ve službě byl. Přečti si Boží generály. Chápeš? Přečti si tady ty věci, prostě nauč se prostě Petra Kubu, činění učedníků. Amen. Chápeš? Přečti si tyhle knížky, prostě přečti si důležité věci, přečti si prostě Bibli, podívej se na to a řekni si, Pane, já chci být tenhle učedník prostě. Já už nechci prostě jenom si tady na něco prostě hrát nebo tak. Ukaž mi tu cestu, ukaž, jak to mám udělat. Chápeš? Ukaž, do čeho mám vstoupit, nebo do čeho nevstoupit. Jak to mám udělat takhle, jak to. Chápeš? Prostě a Bůh ti to začne a Bůh hledá prostě toho, koho si může poslat. On hledá prostě to ochotné srdce. On nehledá dokonalost a nehledá vzdělanost, to by si vybral farizeje, chápeš? To by celá teologická fakulta, která je prostě v Praze, to by byli všichni kazatelé, všichni vybudovávali církve, chápeš? A všichni by byli plný ohně a Česká republika by byla celá obrácená, už bychom tady prostě nemuseli nic řešit. Už bychom neměli schromko Martelu, ale už bychom se sešli na náměstí všech 60 000 obyvatel Karlových Varů a prostě jenom bychom si to užili. No to už jsme šli do nebe, že? To už by bylo prostě, to už by přišel Ježíš. Dobré, no. Chápeš? Ale je tady ta práce, tak prostě, a teď říkám, to nemění nic na tom, že Ježíš nás miluje, chce uzdravovat naše srdce, ale on prostě nechce, aby jsme se babrali neustále v blátě. A pokud se chceme babrat v blátě, je to v pořádku, je to naše, ale prostě nemůžeme pak očekávat, že Bůh něco bude měnit v našem životě, pokud to nechceme, pokud to nedovolíme a pokud s tím nic neuděláme. Chápeš? A tím se dostávám ke sbírce. Už jsem to jako ale dneska řekla. To je přesně ono, jo. My chceme, aby naše sbory rostly, ale říkám, s tím úplně problém nemáme, jenom takovou myšlenku řeknu. My chceme jako křesťané, aby naše sbory rostly, aby naše služebníci prostě sloužili jenom nám, aby tady prostě, já nevím, aby k nám jezdili a celý týden se nám věnovali, aby prostě s náma trávili čas, aby vymýšleli prostě různý křesťanský jako akce, věci a tohleto. Ale prostě když přichází čas na to, aby jsme tomu věnovali třeba i svoje peníze, tak je to, no počkej, no ať jako co, jako že přijede služebník, proč bychom ho měli prostě žehnat teďkon? Přijel Juan, Anita a Emanuel prostě z Kolumbie. Jenom za letenky jsme dali prostě 250 000 korun. 250 000 korun. Já vám ani nebudu říkat, kolik se vybralo na sbírce,
a to je, nepočítaje hotel, cestu, že ještě budou cestovat po různých těch jídlo a podobně, chápeš, ještě nějaká odměna, prostě přijeli, prostě věnují tomu čas, jsou tady, prostě chceme je požehnat. Jestli nás ten event, který byl ty 2 dny, a to jsme byli ve sboru, vyjde třeba klidně i na půl mega, chápeš? A my chceme jenom čerpat od služebníků, chceme jenom čerpat, ale nic tomu neobětovat. Chápeš? Prostě já tenhle postoj nechápu, nepřijímám a odmítám prostě. A prohlašuju, že v Open Church takovýhle postoj prostě nebude. A pokud bude, tak nechci o něm vědět. Není to prostě OK, chápeš? Už i nedávno Peťo Kuba kázal ke sbírce Vyšák jednou větou. Já jsem říkala, konečně to tady říkám, mě to normálně nebaví vám vysvětlovat, proč je dobré, proč je správné prostě dávat desátek. Proč je správné dát prvotinu z veškeré své úrody. On říká prostě, je to napsané v písmu. On říká, já nechápu, proč se vůbec o tom jako ještě dohadujeme. Což je pravda. Jak prostě křesťan a křesťan se můžou dohadat, víš, no já nejsem, opět říkám, není to problém Karlových Varů, sláva Bohu, ale prostě spousta křesťanů, jo, že víš, já si nejsem jistý, že to Bůh tak myslel. Víš, někdy je prostě lepší nemít svůj názor a jenom prostě přijmout ten názor Pána. Jak tohle může říct? Já se nejsem jistý, že Bůh to tak myslel. A jako, aha. A no, teď je to jako napsaný černý na bílým, víš, jako písmenka jsou tam. Chápeš? Prostě já to fakt nechápu, to je absolutně nelogicky, že? Tak to ještě, takže tímhle jsem vás chtěla i zároveň pozbudit ke sbírce. Máme účet, máme tu. Jdeme, pomodlíme se. Purabashindos.